Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa a v tomto videu uh, si uděláme takový malý linký sneak peek na uh, Další Liny, která má přijít pravděpodobně někdy v peči 8.3 až 8.4 a bude se jednat o polský těžký tanky do evropského uh, tech 3 To znamená, že budeme mít v evropském tech 3 už 4 desítky, TVPčko, Krana, Pogetko a právě uh, 60TP. Uh, už před nějakou dobou, cca týden zpátky, tak VGčko zveřejnilo screeny uh, Vlastně osmičky, devítky, desítka už je známa, samozřejmě delší dobu už je cca dva peče uh, na testu. A v tom videu vám, nebo takhle, uh, zatím jsou známí jenom statistiky uh, desítky, která, který byly zveřejněn teďka, uh, to s, když tak tadyhle, vám je ukážu, můžete si to video pauznout, podívat se, takhle bude vypadat pravděpodobně ta desítka ve hře, ale k té devítce a osmičce ještě nejsou uh, vlastně líklý žádný statistiky. Uh, to znamená, že co já jsem udělal, uh, já jsem udělal to, že já jsem se podíval na Tanks GG, což je v podstatě tankopédie PC Vodka a... Otevřel jsem si tady ty tanky a můžeme si se pokusit tak nějak odvodit, jaký charakteristiky budou mít. Samozřejmě jako berme to hodně s rezervou, hlavně třeba alfa damage, dpmka a takovéhle věci, ty jsou hodně jiný oproti PC vodku často, ale třeba jako taková pohyblivost, taková maximálka, taková gun deprese, to si myslím, že jsou statistiky, které budou přinejmenším nejmenším veli, velmi, velmi podobný. Uh, takže se pokusíme jako v tomhle videu, nebo já se vám pokusím přiblížit tu osmičku a devítku, uh, protože staty desítky už jsou známý. Uh, takže ta nebude bude začínat na osmičce, tank se jmenuje 53TP Markovskiego. Uh, a je to teda polská hvina. Uh, jsou líklí tady ty dva skrýny. Uh, ten tank vypadá docela jakože pěkně, samozřejmě PBR model je samozřejmost a co se týče charakteristik tohoto tanku, tak na PC vodku má devítkový 122 mm děl s alfou 420, takže hádám, že v blicu můžeme čekat 400 nebo 420 taky. Takovou Víceméně OK penetraci na osmičkovou hevinu, pokud nabijeme golda, tak goldy budou pravděpodobně jako slabší, 245, pokud by takováhle hodnota měla přijít do tak není úplně největší a proti devítkám byste mohli mít občas problém probíjet. Uh, co se týče reloadu, tak ten je samozřejmě hodně dlouhý, není to vybavený, ale já hádám, že takovej, kolem takových 9, 10, spíš 10, 11, reálně asi spíš, tak 11 sekund uh, se budeme pohybovat. A uh, aim time, tady nehleďme, protože aim time funguje v Blitzu trošku jinak než na PC VOD. Uh, disperze, pokud by takováhle hodnota měla přijít i do Blitzu, tak na to, že to je uh, dělo s docela velkým kalibrem, uh, tak ta přesnost není úplně nejhorší, takže to by mohlo být docela zajímavý. Uh, maximálka na PC VODku 53 40 souvačka 16, tyhle ty čísla budou přinejmenším hodně podobný. A co se týče pancíře, pancíř bude taky velmi podobný. V podstatě do, jako dobře, možná tam budou nějaké odchylky v milimetrech každopádně. Jako ten model toho tanku je stejný. Takže když se na ně podíváme, tak vrchní plát bude v celku bez problému. Pene, pokud nebudete hrát samozřejmě s využití 8 nebo 9 stupňů, 7 nebo 8 stupňů deprese, co tenhle stroj bude mít. potom samozřejmě už ten upper plate může sem tam něco bouncenout, ale je to samozřejmě weak spot. Zajímavostí je, že máte docela silnou vanu, takže ta vana není zas úplně takový weak spot a reálně silnější než právě upper plate, což je právě za těch polských heaven, že ta vana je fakt silná. A ta věž není vůbec špatná, je tady 210 mm, ale jsou tu různý různ úhly, naklonění, to znamená, že efektivně kolem třeba 280, 300 tady bude. Víks potom bude kopulka samozřejmě, na to bude potřeba si dávat pozor a boky potom budou docela slabý. Každopádně na nějaký lehký scraping by se daly pravděpodobně využít, takže Uh, Tohle by bylo tak nějak k pancířitý osmičky. Uh, pokud tu osmičku postavíte někam do Halldaunu, um, budete prostě hrát píkobu, dáte ránu, pokud budete mít velkou alfu, pokud to dílo bude mít třeba těch 420 alfu, tak to bude hodně pěkný, dáte ránu, třeba se hajrolnete za 500, zajedete, nabijete, uh, oni vás pobancují do věže, protože tu věž máte slušnou. A uh, když budete píkovat, tak uděláte velmi jednoduše, prostě jenom jih, takhle. A tím dělem si schováte tu kopulku. Takže. Uh, jako takhle nějak uh, k 53 TP uh, Markovskiego uh, mohla by to být docela zajímavá osmička uh, jako devítku tady máme uh, 50 tp tisky věca tisky věca určitě pokud to je nějaký polák, tak mě opravíte ve výslovnosti uh, každopádně 50 tp tisky věca uh, je teda devítkový stroj uh, v této týleny, vypadá docela pěkně, mně se ten stroj opravdu actually hodně líbí. A ten už je zase koncipovaný trošku jinak. Vidíte, že má tady štiku, podobně jako třeba ruský tanky. Ta věž vypadá velmi tvrdě. V podstatě jenom jeden, možná tady druhý malý výk na věži. A dělo s velkou ústěvkou, co to asi může znamenat, že to bude další tank s velkou alfou. Na PC vodku tenhle ten stroj dispoje dílem, který má 560 alfu, což si nemyslím, že budeme, i když teoreticky mohl by mít v blicu 560 alfu, protože tý desítce teďka na testu buffl alfu z 560 na 600, takže teoreticky by to mohlo mít 560. Každopádně bude se jednat o hevinu, která bude mít na to poměděl velkou alfu, budete mít malý DPM, budete nabíjet dlouho, samozřejmě to chování díla nebude úplně nejlepší, pokud se bude jedna o 130, teoreticky v blicu, by 130mm dělo mohlo mít 460 alfu. Takže za předpokladu, že by tenhle ten tank měl 460 alfu, tak se i tak jedná jako o docela jako hodně slušnou jako píkbu, píkbu srandu, s tím, že ten reload by pak nebyl samozřejmě tak dlouhej. A to už prostě uvidíme, co nám VGčko přinesen. Jako připomínám, že tohle jsou jenom moje odhady a teorie, jak by jako ty tanky mohly vypadat v blicu. každopádně maximálka, budete ztrácet teda 5 kiláků oproti té osmičce, ale 35 za hodinu furt není jako zas tak úplně špatný. co se týče penetrace, byvoko, to jsem zapomněl, na AP 250, na CR, což jsou pak Goldy 303, což je tam se stejně jako má i 7 což opět není to úplně moc na devítku, proti některým desítkám, nějakým VKP, mauzům, který se budou uhlovat, to nebude asi úplně stačit, ale uh, pokud budete potkávat stejný týry nebo mířit vík tak by to jako mohlo stačit. Co se týče uh, armoru, na ten se opět tady zběžně podíváme a tady vidíme, že už jako je hodně červený. Uh, na PC vodku má 50TP 8 stupňů deprese, takže si opět postavíme do deprese, respektive do haldaunu. A uh, tadyhle teďka vidíme, že s tímhletím tankem budete chtít hrát Haldown. Uh, protože pokud neukazujete tady... Tu kopulku, případně tady tu druhou, která který jsou weakspoty, které se je opět counterovat tak, že prostě zvednete dělo a budete prostě dělat jenom takhle, respektive nějak takhle, uh, tak ta věž je v podstatě neprobitelná, ale jako hodně i ze stran, uh, takže uh, tohle bude naprosto ultimátní uh, hull down kladivo s tím, že uh, ten armor je konec konců i na tom upperplateu, díky tomu, že to je jakoby ne úplně štíká, ale je tady opět hrozně úhlů, tak pokud vás třeba trefí sem do těchto těch plátů na nebo někam sem, tak uh, by to jako mohlo bouncovat, nějak tady efektivně 250 až 280 řekněme, A vana opět jakože je to docela víc spot, ale furt je tam 210 mm, když se nějak naúhlujete, Uh, rozhodně bude sem tam bouncovat i právě ten spodek Takže tenhle ten stroj by měl být velmi Fakt jako slušně opancířovaný uh, Co jsou u tohohle stroje trošku problém Tak jsou boky se mi zdá Sice máte dost lustý pásy Ale na boku je jenom 90mm To znamená, že nejsem si úplně jistý Jak bude tenhle ten stroj sidescrapovat Ale jak říkám, to už se zase necháme uh, překvapit uh, Minimálně ten pancíř si myslím, že je docela jako spolehlivý v tom, že prostě ty tanky jak mají stejný modely vypadají stejně v těch hrách, tak uh, myslím si, že toho armor profilu se můžeme docela spolehlivě držet. A uh, na tu desítku uh, na to bude pravděpodobně nejlepší se podívat klasicky do hangáru, protože tam už se samozřejmě 60TP nachází a tady, budeme, tady máme přímo aktuální uh, statistiky toho tanku. Já ten stroj jenom rychle vybavím, tak jak bych ho vybavil uh, na publiku. A tohle už jsou teda víceméně oficiální staty té polské desítky 60TP, která má přijít v následujícím peči nebo dvou. A 2600 DPM, 600 alfa, 258 APP, ne, 330 hity, což je opravdu moc pěkná hodnota. Je to 152 mm dělo, takže velký kaliber, velký modul image. To je určitě hodně fajn. Co se týče gun handlingu, a, nebo celkově doměřování a gun handlingu, tak na to, že to je v podstatě dělo houfnicových kalibrů, tak ty statistiky nejsou vůbec zas tak špatné. Takže na to jsem opravdu hodně zvědavý, protože jestli z TP bude mít laser dělo s Alfou 600, tak by to mohlo být jako fakt hodně zajímavý. 7 stupňů deprese, 20 elevace, což je docela tak jako... Uh, OK, opět, pokud to postavíte do Haldanu, ukážeme se za chvilku, jste ví, víceméně neprobitelný. Pohyblivost 36 maximálka dopředu, 15 cůvačka, to znamená, jste na tom o něco malinko líp než tady vítka, nebo víceméně stejně jako tady vítka, ale nejste úplný Plečkins, je to něco podobného jako třeba E5, pohyblivostně bez uh, Super že bych řekl. Takže uh, toliko, k, uh, toliko k pohyblivosti, uh, ale máte docela blbý odpory terénu, takže jako, no takhle, budete Plečkins, ale ne zas takovej. A když se podíváme na ten armor, tak tady vidíme jako opravdu um, ta věž 990 plus mm, všude tady to 400-500 mm, v podstatě absolutně není šance. Opět pokud postavíte z těch do halldownu a zakréte kopulku, tak není, není prostě kam vás probít. upper play tohohle tanku je jako taky velice silný, 290, 300, 310 mm. Opět jsou tady zauhlova, jako nauhlované plošky, který kam to bude určit, to bude úplně hrozný magnet na ty rány, tady ty dvě plošky prostě, takže to bude bouncovat úplně všechno. Uh, je reálně tadyhle ten, ten pravděpodobně průzor pro řidiče, tady, takže pokud potkáte 60TP, tak mířit pod dělo, normálně na upper plate sem do toho commander heče. A z PC vodka, co mám nakoukáno, tak tenhle ten stroj je extrémně trolí takže uh, jsem zvědavý, uh, jestli bude tak dvaná, jako třeba u Joha, nebo jak trollí na PC vodku, tak 60TP bude, uh, jeho fakt jako hlavní síla bude ten pancíř. Samozřejmě ne na všech mapách blitzu se dá pancíř využít, takže ten tank nebude úplně jako zas tak univerzální si myslím, na druhou stranu pokud uh, jako budete hrát 60TP správně, tak to bude velmi zajímavá desítka. Uh, máte tady i side armory, spaced armory, takže side skrpování je možný. A celkově jako tenhle ten tady vypadá fakt hodně hodně zajímavě. A na to, jak jsem říkal, že jsou mi Poláci úplně jedno a že to jsou pro mě nezajímavý stroje, tak uh, teďka, když se zveřejnily uh, zveřejnili staty ty desítky a celkově nad tím přemýšlím, tak se na tu polskou desítku fakt hodně těším. A bude to rozhodně jako hodně kompetentní stroj a teoreticky i do turnajů, ale to, posoudí asi někdo, někdo jako turnové kompetitivnější než já. Takže tak. Každopádně tohle to teda můžeme čekat v blízké budoucnosti, co se týče polských nových heaven. Takže to by bylo všechno z tohoto videa. Ještě jednou říkám, berte to s rezervou, bral jsem ty staty z PC vodka, takže tam spoustu statistik bude jinak, na druhou stranu si myslím, že dost věcí tam bude minimálně hodně principiálně podobných, takže po tomhle videu byste mohli mít aspoň zhruba představu, jako jaký, bod, jaký jsou silné, slabý stránky těch tanků, jaký bude jejich playstyle a tak dále, a tak dále, takže tak. A pokud se vám líbil tady to video, tak určitě budu moc rád, když hodíte palec nahoru. Uh, určitě mi napište do komentářů, co si myslíte o polských tancích, jak se na ně těšíte, který z nich uh, je pro vás nejzajímavější a který si myslíte, že bude nejlepší. A to je tak nějak všechno z tohoto videjka. Uh, pokud. Uh, Třeba se ptáte, od, odkud čerpám tady ty screeny a novinky, tak uh, z mýho komunitního Discordu, uh, odkaz v popisu videa, v sekci novinky, uh, což je přímo zde a tady jsou všechny, všechny aktualitky ohledně hry, takže rozhodně joiněte, ať vám nic neunikne a případně uh, víte o všech novinkách ve hře i bez toho, aniž byste třeba museli vidět nějaký moje video. Takže tak, dobrý, to je všechno, já vám moc krát děkuji, že jste koukali, uh, uvidíme, jaký budou Poláci v blicu. A mně nezbývá nic jiného, než uh, radostně čekat na Onen Patch a popřát vám krásného večera, cokoliv ať udělat. Děkuji moc krát, že jste koukali, vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím se mějte, ahoj.